Ma zato je dobro manipulare poruku. Nema, ne, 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 že se mi vybral na čemu, že kdyby mi někdo to stonalo, to jsou strašně nějaké. Už nebude to mnoho. Bude to mnoho. Bude ještě. Tak si jí mohl dobrý na to, však. Pokazili ste vír. Tane, to nie my. Ale budem to. Môžeš vybrať ako fukera, ne? Ja im si zavolal vybrať. Fuker.
ideme na trájek. No nie na ten. Chceme tu s benzínku, či nesejí, jo? Jo, s trajku, takže na trajku.